Bob a Bobek, králíci z klobouku. Byl jednou jeden kouzelník a ten měl děti velice podivné jméno. Jmenoval se totiž Pokuston. Když dorazil na náves nebo na náměstí, postavil si někde vedle kolotoče nebo houpaček svůj stan a vyvolával: "Vstup! Přátelé, vstupte, prosím vás, vstupte do mého stanu. To, co uvidíte tady, neuvidíte jinde. Mému umění se obdivovali Sarasány i celý harem Paši Bublejchána. Já budu polikat před vašimi zraky meče, já budu polikat oheň. Já nechám před vašimi zraky zmizet vše živé i neživé na železné tyči. Přátelé, udělám uzel a na závěr, světe div se, vytáhnu z klobouku dva slavné králíky, Boba a Bobka." No a tak se také stalo. Vzal kouzelnou hůlku, zaklepal na dýnko a stal se zázrak. Z klobouku vyskočili Bob s Bobkem, hezky se uklonili publiku. "Panečku, to byla sláva, to byl aplaus, to byl křik, lidé vstávali a volali: bravo, úžasné, bravo." A nikdo neuhodl, jak to ten kouzelník Pokuston dělá. Jednou, když přijížděl kouzelník Pokuston z Kalhotovic do Sak, což je velice vzácná ves na jihu Čech, nemohl za živého Boha najít kouzelnickou hůlku. Kam jsem jí mohl založit? Kam já jsem jí kouzelník mohl založit? Hledal v šuplíku, hledal pod stolem, hledal pod postelí a ne jí najít. No tak se rozhodl, že udělá v Maringotce pořádek. Prostě tady bude dokonalej ordung. Zastavil se na pasece a zatímco se koník Ferda pásl na zelené trávě a okusoval větvičky bezu, vynesl kouzelník Pokuston všechny věci z Maringotky na trávník. Hledal, a jaký by to byl kouzelník bez kouzelnické hůlky? Konečně ji našel. Byla mezi špagetami, no to bylo radosti. Rychle naházel všechno zpátky, zapřáhl Ferdu a ujížděl, aby byl včas na dalším představení. A v samém zhonu si ani nevšiml, že nechal na louce kouzelnický klobouk s Bobem a Bobkem. Bob a Bobek truhlaří. Když se Bob s Bobkem probudili prvního dne na louce, tak do zpěvu, a to vás ujišťuju, ji moc nebylo. "No, co budeme dělat? Kouzelník Pokuston nám vždycky dával jíst." "To se, milý Bobku, musíme živit sami," řekl Bobkovi zkušenější Bob. "No jo, ale čím?" "No čím? Čím?" "Prací." "Jo, a jak se taková, Bobe, jak se taková práce dělá?" ptal se neskušený Bobek. "No prostě musíš udělat pro někoho něco, co on potřebuje, rozumíš, a dostaneš peníze. A když máš peníze, tak za ty peníze, prýmá," řekl Bobek. "Podívej, hele, tamhle na stromě bydlí kos, my mu postavíme, víš co, pořádnou budku." "No vidíš," zaradoval se Bob. "No, přesně si to pochopil." A už stáli oba pod stromem. "Dobrý den, pane Kos. Podívejte, nechcete třeba takhle postavit dům?" "Jé, no to se dejte do toho, mládenci," řekl Kos. A králici vzali prkno, pilku, kladívko, hřebíky, chvilku měřili,
chvilku řezali, chvilku tloukli, vrs, vrs, prásk, prásk, bum, bum, a budka byla hotová. Prosím, a teď se můžete v klidu nastěhovat. No jistě, teď se můžete normálně nastěhovat, řekli Bob a Bobek a zavěsili budku na strom a čekali odměnu. Ručičky se jim třásly, kapsičky byly připravený. To vám teda, pánové, děkuju, pravil kos, který budka opravdu za všechny peníze, ještě že nějaké mám. A už se těšil, jak se ve svém novém obydlí uvelebí. Jenže nestačil vytáhnout peněženku, letěl dolů i s budkou. A dole začal nadávat. No a tak Bob s Bobkem raději na odměnu nečekali a nenápadně se vzdálili, ovšem rychlým krokem. Jsem ti říkal, zatluč ten hřebík, zatluč ho pořádně, ale ty ne, vyčítal Bob Bobkovi. Chyba mi se králík učí, ne, ocekl Bobek vesele. A komu postavíme, hele, dům teď? Oba se rozhlíželi, ale nikdo nebyl na blízku. Když o naší práci nikdo nestojí, tak si postavíme dům sami pro sebe, navrhl Bobek. A zase se ozvalo. Vrs, vrs, prásk, prásk, bum, bum. Teda, tady se bude krásně bydlet, jásal Bobek nad dostavěnou králíkárnou. No, to je něco úplně jinýho, než nějakým klobouku. Ten nemá ani střechu, doplnil Bobka Bob. Ale když se v králíkárně pěkně uvelebili, tak já nevím, nějak víc práskli dvířky nebo co, zkrátka najednou stáli po kolena v prkínkách. Bobek se zamyslel a pak řekl, tedy my se to musíme patrně nejdřív naučit. My musíme postavit něco jednoduššího. No tak vzali jeden kůl, na ten kůl přibyli prkínko a krmítko bylo hotový. A už jenom zasadili kůl do země a mohli pozvat kosa na hostinu. Byl tu rychlej, než by si řekl švec. Trochu jsem zvědavej, broukal si pod zobák. A opatrně poskakoval na okraji prkínka, připraven zvlétnout, kdyby se náhodou začalo krmítko poroučet. Aby to zase nespadlo, broukal si pro sebe. No ale když bylo všechno v pořádku, pustil se s chutí do jídla. Pánové, řeknu, to je něco jinýho, pochvaloval si. Tak tomuhle já říkám stolování. Žádné klování do země, žádný zobák do hlíny, to je prosím, dovolím si to klidně říct, jako v tom nejmezinárodnějším hotelu s několika hvězdičkami. A kdybyste dovolil, my bychom vám zkusili postavit dům ještě jednou, osmělil se Bob. Teda když si troufnete, tak tohle krmítko je opravdu fortelná práce, souhlasil kos. A tak králíci dostali svoji první opravdickou práci a postavili kosovi budku takovou, že se všichni ptáci slétali. Seděli na věcivých a závistivě hleděli. Bob a Bobek zahradničí. Když se ráno Bob v klobouku probudil, zatřásl spícím Bobkem. Vstávat, jde srp práce. A proč? Zeptal se Bobek. Protože práce šlechtí, poučil ho zkušený Bob. Vedle nás je opuštěná zahrada, uděláme si záhonek, zasadíme si zelí, ono nám vyroste a my ho sníme. Ale já radši mrkev, Bobe. Já radši mrkvičku, ta je sladká. Zasadíme mrkvičku, prosím tě, hádal se Bobek. Já radši zelí. Zelí, protože je větší. Asi máš pravdu. Mrkev je opravdu moc taková hubená a zelí takové vypasené, kulaťoučké, nechal se přesvědčit hladový Bobek. A oba začali dělat záhonek. A teď ho musíme pěkně, krásně
pravidelně uhrabat. Ale to bychom museli mít hrábě, ne? To bychom museli mít hrábě. Teď jsem je přines, ne? Jenom kdyby jsem věděl, kam jsem je položil. Drbal se za ušima Bob. No a ne si vzpomenout. A jak tak hledali hrábě ve vysoké trávě, ani si nevšimli, že chodí kolem nich. Až Bob na jeden konec hrábí šlápl a hrábě, jakoby ožili prásk, to byla pecka. Bob dostal ránu, že viděl kolem své hlavy samé hvězdičky. A když ho Bobek po chvilce vzkřísil, sedl si a řekl. Já, pamatuj si, Bobku, hrábě se zásadně vždycky dávají kolíčky dolů a ne nahoru. A vzal nebezpečný nástroj do packy a šel uhrabat záhon. A ty zatím, prosím tě, nestůj, nekoukej, zajdi někam najít konev, protože musíme zelí pokropit, ne? Bobek se plížil zarostlou zahradou jako džunglí. Rozhrnoval větévky keřů a v trávě nebyl skoro ani vidět. Já! Vyjekl najednou. Oči mu lezly z důlku a upaloval zpátky za Bobem. Bobečku, žene mě had, je tu had. Prosím tě, Bobku, to není had, to je hadice. Hadice, no, ale dobře, že jsi ji našel. Ta je lepší než konev. A Bob s Bobkem kropili záhon. Hadici se jim chvilku svíjela v rukou jako živá a než jí skrotili, tak byli chudáci mokřejší než sazeničky. Ale nakonec se přece jenom voda dostala i na záhon a Bob s Bobkem si mohli odpočinout. Natáhli si mezi stromy houpací síť a hezky si do ní lehli, pomaloučku se rozhoupali a nádherně si užívali. Tedy to je moc pěkné zaměstnání. My se nádherně houpáme, zelí nám krásně roste, pochvalovali si. Jo a těch motýlů, co je kolem, a jak krásně lítají, a jak na nás dosedají, a jak si s námi laškují. Jenomže kdyby bývali věděli, že to jsou bělásci zelní, že snášejí vajíčka na mladé zelné listy a z vajíček, že se vylíhnou strašlivé žravé housenky. A ty, než se zakuklí, sežerou jim všechno zelí. Bob a Bobek zatím zahradničili veselé dál, radovali se, jak jim zelíčko pěkně roste, až jednou, já vám nevím přesně teď, kdy to bylo, když se zase po zalévání natáhli do své houpačky, zaslechli nějaký šustot. Chroustity. Otočili se k záhonu. Bob se chytil za hlavu. Podívej, Bobku, housenky. A co jich je? Dyk nám všecko sežerou, bědoval Bobek. Ještě, že máme kamaráda. Honem za ním, řekl Bob a už oba utíkali za kosem. Pane kos, příteli kose, máme záhon plný housenek, žadonil Bob. Vy přece, že? Housenky rád? Přidal se Bobek. Nezájem. Těžký nezájem, řekl kos. Sahl do budky a ukázal králíkům velikou konzervu polepenou krásnými nálepkami. Prosím, vy dva, tady mám zásilku ze Spojené Ameriky, tedy států, jak je tam dali dohromady Amerika. Podívejte se, marinovaní červíčci na kyselo, a to tady mám ještě doma, žížaly v tomátě, a vy si myslíte, že budu jíst nějaké nevyprané a neupravené housenky, no to tedy dovolte, odejděte. Ten nás vypek, Bobe. To je pěkně povedený kamarád. Teda, ten až bude zase chtít postavit budku, tak normálně já udělám v plánech takovej zmatek, že ta bouda lehne ještě, než se jí dotkne. Dodal Bobek a výhružně kosákovi zahrozil. Ale v tom, jak šli, přeběhl přes ně stín.
Podívali se vzhůru a nad nima letěl velikánský houf špačků. Bobek dal honem packy k puse a volal: pomoc, pomoc, špačíčci, špačíčci, přátelé naši okřídlení, špačíčci. Bob do Bobka strčil: prosím tě, to musíš jinak. Pánové, pánové, slétněte k nám, zde vás čeká občerstvení. Čerství červy, červaví červy, čerství, čerství, housenky, housenkovaté housenky. A skutečně. V tu ránu se houfec ptáků ve vzduchu zastavil, otočil a šup střemhlav na záhonek. Vítáme vás v naší zahradní restauraci. Každý si prosím můžete usednout nebo ulehnout ke svému záhonku, uklonil se Bobek. Ale ptáci si ho ani nevšímali, neměli čas. Zobali, až se jim hlavičky natřásaly a za chvíli byly housenky ty tam, a zelné hlávky zůstaly rozstříhané ptačími zobáčky, jak na nejjemnějším struhadle. A pak špačkové zamávali křídly, frr, tradá, zase z hůru a rovnou do teplých krajin. No prosím, ani jedna housenka, radoval se Bob. Ale taky ani jedna hlávka, posmutnil Bobek. Vlastně to nevadí, my máme nastrouháno, dodal Bobek a vzal si plnou pusu zelí a ochutnal. Tedy, vem si, to je dobrota, pochvaloval si. A pak se oba pustili do jídla. Však si ho taky zasloužili. Brali plnými hrstěmi a cpali se, že se jim sotva pusa stačila otáčet. Najednou se Bobek otočil k Bobovi a povídá: Bobe, Bobe, ale já už nemůžu. Urodil se, tak jes. A když to všechno sníme, zapíší nás do knihy, jaký napsal ten, no, všechny tam píšou, když jsou slavný, a my budeme slavný taky. Ale pusy se jim otáčely stále pomaleji a pomaleji. Pak Bob polkl a řekl: Bobku, my to zelí naložíme. Přikoulel sud a zelí do něho nandali. Ale panstvo, udělat si takové kysané zelí, to není jen tak, to se musí to zelí v tom sudě pěkně, ale pěkně sešlapat. A Bob a Bobek šlapali, až z nich stříkal pot. Když došlapali, vzal unavený Bob vyčerpaného Bobka na záda a odnesl ho do klobouku. A sotva dopadli, už spali. No, jak by ne po takovém dnu. Bob a Bobek v zoo. A bylo zase ráno. Vstávat, jdeme pracovat, naléhal Bob. A proč? Zeptal se zvědavý Bobek. Protože práce šlechtí. Povzdechnul si zklamaně Bobek. A taky nás živí, dodal Bob. Jo. A já náhodou vím o místě, kde dostaneme jíst a pít zadarmo. Jen se necháme okukovat. Teda, a kde? Zeptal se pochybovačně Bob. No kde? V zoologické zahradě, ne? Tak jdem. A za chvíli už stáli u brány, kde byl vrátný a nápis vstupné 1 koruna. To už je dávno. A my potřebujeme 2. Spočítal si Bobek. No, a nemáme ani 1, natož 2, posteskl si Bob. Ale v tom kolem nich procházela celá školní výprava a vrátný je beze všeho pustil. Podívej, podívej se, Bobe, hromadné výpravy to mají zdarma. A pokukovali po další školní výpravě, která se zrovna soukala z autobusu. Pan učitel Kalousek vystoupil první a nařizoval.
Tak prosím, žáci, utvořte dvojice, že, a spočítejte se. Nás musí být teď dohromady počtem 26. No, ale kdeže by bylo? Krátkozraký pan učitel si nevšiml, že si Vaňousková s hromádkou odběhli koupit zmrzlinu. A právě toho využili Bob s Bobkem. 25, vykřikl jeden. 26, vykřikl druhý. Tak kolik vás je? Zeptal se vrátný. Je nás akorát, hrdě hlásil učitel a vrátný otevřel bránu. Jen tak si pro sebe brumel. To jsem nevěděl, že králíci taky chodí do školy. On teda to vzdělání každý potřebuje, je to pravda, ale možná je to nějaká jazykovka. No ale pak na všechno zapomněl, protože se musel hádat s Vaňouskovou a Hromádkou, kteří tvrdili, že patří taky k hromadné výpravě. Pan učitel schromáždil svoji třídu před ohradou s hrochem. Pak si pečlivě přečetl tabulku a pravil. Jest to hroch. Jistě všichni poznáváte? Prosím, já ho neznám, ozval se Bobek. Ale znám jiného, co byl s námi v cirkuse, když jsme jezdili s panem Pokustónem. Ten se prosím jmenoval Vojtěch. No a teprve teď si všiml pan učitel dvou nových žáků. Počkat, co vy tady? Kdo vy vůbec jste? A co patá Krupičková, nejlepší žákyně třídy, se hned hlásila. Prosím, pane učiteli, prosím, to jsou králíci obecní. Znám je, patří ke třídě hlodavců, mají rádi mrkev, mají rádi kedlubnu, mají rádi zelí. Králíci, zvýšil hlas pan učitel, no tak v tom případě nemáte co pohledávat mezi školními dětmi a já okamžitě zavolám vrátného. A ani nemusel, protože ten zrovna přiváděl za ucho ztracenou Vaňouskovou a Hromádku. A pan učitel, z radosti nad tím, že má třídu zase pohromadě, na králíky zapomněl. A ti stejně už vzali nohy na ramena a hned jak viděli vrátného a mazali a krčili se u ohrady stučňáky. A jak se lekli, když najednou se za jejich zády ozval hluboký hlas. Halo, hej, no vy dva, pojďte sem. To na ně volal tučňák s černým frakem a bílou náprsenkou. No a když opatrně přišli blíž, spiklenecky mrkl. Nevzali byste to tady chvilku za mě jako melouch? Já bych si potřeboval odpočinout. A co za to? Zeptal se Bob. Přijdou vás nakrmit, ale musíte mi potom trošičku nechat. No ale co máme dělat? No nic, vy se jenom prostě převléknete a postavíte se tak, aby na vás lidé viděli. No a občas se můžete pohnout, aby bylo jaksi jasné, že jste živí. A tučňák předvedl králíkům několik svých houpavých nemotorných kroků. A šel spát. Vidíš, já jsem ti to říkal, že v zoo je to prima. Tady je to, kamarádičku, nejlepší. Prohlížíš si lidi, co jdou za plotem a ještě ti za to dají najíst. Jenomže po cestě přicházel pan učitel Kalousek s dětmi. Honem, pryč, lekl se Bobek. Neboj se, prosím tě, vždyť jsme tučňáci. A sotva zaujali tučňácký postoj, už si pan učitel nasazoval brýle, pak si je přeleštil a četl dětem. Tak zde, děti, vidíme párek tučňáků. Je to druh Sphaeniscus magellanicus, neboli tučňák magellonský. Velice vzácný. Bobovi se nadmula hruď pýchou a Bobek se kolébal, co mu síly stačily. Tučňák magellonský je bojácné, plaché zvíře a žije v děrách, pokračoval pan učitel. To králíci taky, šeptal Bob Bobkovi.
Během svého vývoje ovšem, jak si pozbyl schopnost létat. To my taky neumíme, radoval se Bobek. No tak vidíš, že jsme úplně jak tučňáci. I chodec je pramizerný, pokračoval dál pan učitel, a Bob s Bobkem se rozkolébali na svých králičích nožkách, jako kdyby byli kyvadlo od hodin, a udělali pár krůčků přesně tak, jak je to učil starý tučňák. Ovšem, pokračoval pan učitel Kalousek ve výkladu, tučňáci se za to naučili výborně plavat a voda jest jim domovem. Králíci se rychle dokolébali k jezírku, sundali si černý fráček, ale jak se zvlékli, vykřikla zase Krupičková. Prosím, prosím, pane učiteli, králíci jsou to, prosím, jsou to králíci. Pan učitel zjistil, že se jedná opět o Krupičkovou, rozlobil se a řekl. Rodiče do školy, ty nepoznáš tučňáky, ty neumíš číst, podívej se pořádně. Čti. A Krupičková pomalu četla. Sphéniscus Magellanicus. Tak vidíš, tučňák magellonský, kdo měl pravdu, pokáral jí pan učitel. Já, pokračovala holčička. Podívejte se, protože, pane učiteli, neumějí plovat. Sotva to Bob s Bobkem uslyšeli hup. A byli v bazénu a kraulovali, co jim síly stačily. A prosím, jsou to králíci, tučňáci totiž by měli černý fráček, ozval se Hromádka, který zrovna dolizoval zmrzlinu. Oni si ho sundali, když se šli koupat, upozorňovala všímavá Vaňousková. Ne, ne, prosím, tučňáci se koupou vždycky oblečeni, tohle jsou králíci, trvala na svém Krupičková. Ano, jsou to králíci, obyčejní králíci, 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 začali volat všechny děti a Rorejs, největší uličník ze třídy, koukal, kde leží nějaký kámen, aby ho po ní hodil. Když to uviděl Bobek, rychle se potopil, ale chudák nechal pusu otevřenou a pořádně se napil a začal se topit. A místo volání o pomoc se ozývalo jenom ono to nebylo jasné, jestli se topí, anebo jestli kloktá. A v tu chvilku vylez starý tučňák, rozhlíží se, rámusící děti ho probudili a sotva uviděl, co se děje, rychle pomohl Bobovi a Bobkovi z vody. Honem, schovejte se v díře. A sám se vystavil na odiv všem dětem. Zrovna přijížděl pan Krmič s dvoukolákem a hodil přes ohradu celou putínku slanečku. Teda ale máte tu pěkný nepořádek, osopil se na něj pan učitel. Řeknu vám tedy, pane krotiteli, no to je, tady je psáno, že je to tučňák, že zatím jsou tam králíci. Jaký králíci, divil se Krmič. Neustále se nám pletou do cesty. Já budu žádat jejich přísné potrestání. A co jejich? Vaše přísné potrestání, volal pan učitel. Pak sebral děti a všichni šli o klec dál. Už můžete ven, volal starý tučňák. A tady máte odměnu. A podal oběma krásnou rybičku. Bob a Bobek si k ní přičichli a pak povídali. My vám moc děkujeme. Opravdu jste opravdu laskav, ale to nemusí být. A koukali, kde by bylo něco k jídlu pro králíky. Ale nebylo to jednoduché. Žirafa tam měla jídlo strašlivě vysoko a lev ten zase baštil obrovskou vepřovou kýtu. Teda, tohle by mi asi nechutnalo, řekl Bobek. Ale možná bychom chutnali my jemu, pomyslel si Bob a táhl Bobka raději od lví klece dál. No konečně, podívej, králíci, králíci, přidáme se k ním a necháme se okukovat. Uvidíš, že něco dostaneme.
Oba stáli před kopci, v níž byli zavřeni jejich kamarádi. Zrovna k ním přijel pan krmič a vezl plný trakař vonavého sena. Prosím, jsme tady taky, připomenul mu Bob. Ale krmič se na ně podíval, dal si ruce v bok a smál se, až se prohejbal. Vy, promiňte, ale dovolte, abych se zasmál. Podívejte, tady to jsou králíci, to jsou exempláře. A krmič ukazoval na jednotlivé kotce. Králík paví očko, to je zabarvení, anebo tady. Tohle je nádhera. Králík tygří, vidíte ty pruhy, to je co? To je panečku, to je kousek. Nuše na vymření, nádherný exemplář. A vy, kdo by na vás co viděl? Vždyť vy jste obyčejný králíci, vy se musíte, miláčkové, živit prací. Ke vší smůle ještě dorazila k oddělení králíků školní výprava s panem učitelem Kalouskem. On už byl celým výletem uondanej, utáhanej, hlava mu klesala, ale jak uviděl králíky, vykřiknul, no tady jsou, to jsou oni lumpové, za co se zase vydávají? To jsou králíci obecní, vysvětloval krmič. Pane krmič, no nevěřte jim to, ty už se vydávali za žáky třetí A, potom za tučňáky magelonské a doví, co jsou zač doopravdy. Prosím, ale my jsme doopravdy králíci, ozval se Bob. Ano, vy jste králíci, ale podvodní, zvolal pan vrátník, který zrovna přiběhl. Vy jste se totiž vloudili do naší zoologické zahrady bez placení. Vydá, bez placení a ještě se chtěli zadarmo najíst. A to neholenkové. To stupné si musíte odpracovat, rozkřikl se krmič. Pojďte, já vám dám prácičku, vy hezky umejete a nakrmíte slona. Vzal Boba a Bobka za ucho a odvedl je k Bimbovi. Bobe, Bobečku, co budeme dělat? To bych raději drhnul horu říp. Nefňukej, prosím tě, dej se do práce. Nos vodu, já vezmu rejžák a budu rejžovat, rozhodl Bob. Prosím vás, dejte pozor, ať mě to příliš nelechtá, upozornil je Bimbo. A slon se za chvíli leskl čistotou, ale Bob a Bobek už padali únavou. Ale copak, ozval se krmič, ještě snad krmení ne, tamhle je pro Bimba vagón mrkve, cisterna s vodou a už zase Bob s Bobkem běhali s náručemi mrkve. Bobe, já se z toho zblázním, jak se cpe, vždyť už ho musí bolet chobot. Ještě prosím vás pít, poručil si Bimbo. A Bob s Bobkem běhali s putínkami jako k požáru. Konečně byl Bimbo spokojený a řekl, pěkně jste mě umyli, nakrmili, nechcete u mě zůstat, mládenci, na pořád. Ne, volal Bob a Bobek, ne, jen prosím, to ne. Tak dobrá, tady vám dám za odměnu trakař plný mrkve, já už stejně nemůžu. Vidíš, Bobku, bez práce nejsou koláče. Má ani mrkvička, dodal Bobek. A oba si vezli drahocenný náklad ke svému klobouku. Bob a Bobek v restauraci. Sotva se toho rána Bob a Bobek vyspali, vyskočili z klobouků, zacvičili si a hned si zase lehli pro změnu do trávy. Bob si dal nohu přes nohu a snil. Víš, Bobku, já bych chtěl být neřestně bohatý. Jo, a proč? No proč? Protože bych nemusel pracovat
a všichni by mi museli sloužit. A proč? No proč, proč? No protože bych měl peníze, ne? A mohl bych jim zaplatit. Jenomže, Bobe, já mám hlad už teď. No, vidíš. A kdybys byl bohatý, tak by si šel do restaurace, tam by si si sedl ke stolu, přišel by pan vrchní ve fraku, řekl by, co si račte přát, milý pane. To já bych si přál zmrzlinu. Prosím, pane vrchní. Nejméně 3 kopečky, 1 žlutý, citronový, 2 červený, malinový a 3 zelený, pistáciový. A pan vrchní by ti donesl zmrzlinu na stříbrném tácku, ve stříbrném pohárku a se stříbrnou lžičkou. A nahoře, Bobečku, by byla zabodnutá oplatka. A co by si vzal, Bobety? No, to již, já bych si dal džús a pil bych ho, kamaráde, brčkem. Teda to by bylo. No ale co uděláme, než zbohatneme? Nezbylo trošku mrkve od večeře? Nezbylo, Bobku. Já dostal v noci hlad a tak jsem si musel chroupnout. Tak co nám zbývá? Musíme zas do práce. A Bob s Bobkem vykročili do světa. A hned na kraji města byl dům s velikánským nápisem Restaurant. Sem si zajdeme, až budeme bohatí, řekl Bob. Ale sotva kousek přešli, ozval se za nimi hlas. Halo, mládenci, mládenci, no vy dva, no. Nechcete si vydělat nějakou korunu? Od toho jsme tu, šéfe. A umíte se třeba ohánět v restauraci? Či, maličkost. A tak se Bob s Bobkem ostli v restauraci dřív, než čekali. Já bych navrhoval nejdřív se podívat do špajzu. Rozumíš? Aby nám před hosty nekručilo v žaludku. To by totiž byla velice špatná reklama, usoudil Bob. No a tak se i stalo. Za chvíli spokojení a pěkně napapaní králíci hráli kulečníka. Hráli tak náruživě, že si ani nevšimli hosta, který chvíli netrpělivě poposedával u stolu. Pak bouchnul pěstí a zařval na celý lokál. Prosím vás, je tu vůbec nějaká obsluha? Tady si snad každý pro všecko chodí sám, nebo co? Bob mrkl na Bobka. Běž rychle do kuchyně, já ho zatím obsloužím. A do králíku, jako když střelí. Za chvíli stál Bob ve fraku s motýlkem na krku před hostem, klanil se, podával mu jídelníček. Co si bude pán přát, prosím? Zeptal se způsobně. Já bych si dal 1 porci švejčužou s mandarinkovou omáčkou, ale bez chleba. Ano, prosím, uklonil se Bob a ustál před Bobkem u sporáku. Bobku, malér, představ si, on chce švejčužou. To je od někač z Číny, ne? Hele, ale řekl ti, jestli je to z masa nebo z mouky? To mi neřek. No tak mu řekni, ať si dá něco jiného. Pane, klanil se znovu Bob před hostem. Bohužel vám musím oznámit, že náš kuchař švejčužou nemůže udělat. Totiž mu došlo žou a my máme pouze švejču. Kdyby si pán ráčil dát něco jiného. Host zrudl steky, zafuněl hlady a pak řekl, víte co? Tak třeba svíčkovou. Bobku, to je dobrý, chce svíčkovou. No jo, Bobe, ale tu já taky neumím. Já umím jenom amoletu. A tak Bob zase odběhl. Bohužel, pane, nemáme svíčky. My jsme podnik velice moderní a všechno je elektrizované. Prosím vás, tak mi udělejte amoletu, ale rychle, nebo tady umřu. Bobku, Bobečku, tak a máme to vyhraný, chce amoletu. No tak vidíš to, to je maličkost, řekl Bobek. Rozbil vajíčka, rozkvedlal a dal je na pánvičku. A zatím dones hostovi příbory. Ne všechny, jeminkote, to je personál, jenom 2, no,
No, a sotva Bob zmizel, nadhodil pánvičku, aby amuletu otočil. Ale já nevím, jak se to stalo. Nějak víc cuknul rukou, či co? Amuleta udělala hvízd, plesk a zůstala přilepená na stropě. No tak honem, Bobku, kde máš amuletu? Dí ten člověk už je netrpělivej. Tamhle, řekl Bobek a ukázal zhůru. Bob vyskočil na stůl a vykřikl na Bobka. Vyskoč mi na ramena, prosím tě, nezdržuj to, zkusíme ji sundat. Ovšem teď už bylo pozdě. Rozletěly se dveře a v nich stál zuřivý host s nožem a vidličkou v ruce. Tak pánové, jestli nebude amuleta, tak já si udělám králíky na smetaně, řval výhružně. A Bob s Bobkem stačili sotva uskočit. Ale v tom se naštěstí, jak je to zvláštní, jak náhoda je milosrdná, utrhla amuleta od stropu a padla zuřivému hostovi na hlavu, jako kdyby mu někdo stáhnul čepici přes oči. A než se zpamatoval, už se Bob s Bobkem třásli strachy pod kulečníkovým stolem. Chviličku bylo ticho, jen z kuchyně se ozývalo jakési cinkání, vrzání a brůčení. Bob s Bobkem si dodali odvahy a připlížili se ke dveřím a nahlédli dovnitř. Zuřivý host rajtoval kolem sporáku a dělal si biftek a nadával. Co si člověk neudělá sám, to prostě nemá. A za chvilku se linula z kuchyně nádherná vůně. Náš host si nesl vydatnou porci krásného šťavnatého bifteku ke stolu. No ale jen se pustil do jídla, cinklo u dveří a byl tu další host. Tady je to hrozný, pane, informoval nově příchozí o náš pán s plnou pusou. Ale můžete si uvařit sám, jestli umíte, víte? A dodal, aspoň si to můžete okořenit podle vlastní chuti. A polikal dál o 106. A tak chodil host za hostem a všichni si vařili v kuchyni jako doma. Bobku, my musíme něco vymyslet. Nebo to tu lidi všecko vědi a náš šéf udělá bankrot. A když udělá bankrot, přemýšlej, tak nám nebude mít z čeho dát odměnu. Bobe, mám nápad, zajásal Bobek. A dal přede dveře pokladničku, ke které si sedl, a před restauraci umístil obrovskou reklamu. První samoobslužná restaurace, uvař si sám. A když večer pan šéf přišel domů, tak byla kasička panstvo plná. No to byl nápad. Kluci, chlapíci, minkote, jak vás to napadlo? Koho to z vás napadlo, dyk vy jste mi pomohli, jak já se vám odměním? Prosím, já bych chtěl 3 kopečky zmrzliny na stříbrném táce, ve stříbrném pohárku a se stříbrnou lžičkou, řekl Bobek. A já bych prosil šlehačkový dort, prosím, a džús s brčkem, řekl Bob. A já bych prosil, kdyby byl 1 kopeček zmrzliny žlutý, 2 červený a 3 zelený pistáciový. Doufám, že vás příliš neproháním, dodal Bobek. A nahoře zapomněl bych s oplatkou. Prosím, pánové, jen co se převléknu. A za chvíli už tady byl pan restauratér ve fraku, v bílé košili a motýlku. Krovky za ním jen vlály, jak chvátal, a v rukou nesl 2 podnosy. Na jednom byly dobroty pro Boba, na druhém pro Bobka. Tak vidíš, Bobku, vidíš, jak se nám ten den pěkně vyved. To je dobrota, Bobe, pomlaskával Bobek. A měli byste vidět, jak se radovali, když dostali ještě na cestu veliký svazek mekve. Bob a Bobek na horách.
Jednoho rána se probudil Bob s Bobkem nejenom v klobouku, ale dokonce i pod peřinou. Leželi hezky v teplíčku pod půlmetrovou sněhovou závějí a když se vyšplhali ven, nestačili se divit. Tak tohle viděli poprvně v životě. Všude bílo, všude krásně nasněžíno. Bobe, co budeme dělat? Co bysme dělali? To, co každý. Pojedeme přece na hory, ne? Ale kde vezmeme peníze? Přece taky na horách, ne? Budeme pracovat u lanovky, odklízet sníh, uklízet v hotelu, kamarádičku, tam je práce. A hlavně si vezmeme lyže, že jo? Řekl Bobek. Jenomže já, když jsem Bob, tak já budu bobovat. A tak si vzal Bobek lyže a Bob si vzal Bob a vyrazili rovnou do Krkonoš. Uvidíš, Bobku, co tam bude lidí. Hlava na hlavě, sliboval Bobek. Ale když přijeli, městečko bylo vylidněné, nikde ani človíčka. Zabušili na dveře hotelu a slyšeli, jak se opatrně odevírá špehýrka a vrátný se dívá opatrně jedním okem ven a pak jim rychle pootevřel dveře. Pojďte honem dovnitř, pojďte, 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 prosím vás, zavolal a rychle zabouchnul. Nebo s vámi bude zle. Ve špindlu se toulá sněžný muž Yeti a běda, kdo se mu ocne v cestě. Lidi už se bojejí vystrčit nos z hotelu. Prosím, namítl nesměle Bob, sněžný muž se přece vyskytuje v Himaláji, ne? To ví přeci každý, kdo aspoň základně studoval. No, to si samozřejmě myslel každý. A zatím včera přepadnul skupinu běžců u lesní boudy. Tuhle svrhnul lavinu na francouzské turisty. Slyšíte to? Už se zase zlobí? Už je... A v horách se ozvalo mohutné zadunění. To zadupal sněžný muž na sněžných jamách tak silně, že utrhnul lavinu. A slyšeli, jak volá. Já vám ukážu, kdo je na horách pánem. Já vám to předvedu, kdo tady vládne. A volal tak silně, že ještě celou čtvrt hodinu se nesla údolím jenom ozvěna. A já vám, ám. Hrůza. Jen se na něj podívejte. Podívejte se, řekl vrátný králíkům. Jeden fotograf, profesionál, se ho pokusil s nasazením vlastního života a fotoaparátu vyfotografovat. A na snímku bylo vidět statného dvoumetrového chlupáče s rukama ke kolenům a s hrozivě vykulenýma očima. A kdo si prohlédl fotku pořádně, viděl i jeho 47 vyceněných zubů klofáků. Tak zblízka se k němu ten odvážný fotograf dostal. Sněžný muž kráčel po horách mohutnými kroky a když běžel, děťátka má milá, tak duněla pod ním země tak, že až v Jičíně a Poděbradech zaznamenávali seismografy chvění půdy jako při zemětřesení. To je hrůza, co? Pokračoval vrátný. Však také hotelier vypsal odměnu pro toho, kdo sněžného muže zažene, aby neobtěžoval hosty. A jakou prosím? Zeptal se nesměle Bob. No, snad vy byste vy dva, no, to dovolte, abych se zasmál. Mládenci, to kdyby se vám povedlo, můžete si být jistí, že v našem hotelu budete zdarma až do jara. Bobku, zkusíme to. A jak, Bobe, podívej na nás dva. Proč si myslíš, že jsme tak hodný? No, protože jsme dva a vůbec se nám nestýská. Kdybys byl sám, tak bys tebe byl pěkný mrzout a steklón. To je pravda. Tak vidíš. A kdyby měl sněžný muž třeba ženu, tak by dal pokoj. A my, přítelíčku můj, mu ji opatříme a uvidíme. To jo, ale kde vzít ženu a nekrást? Uděláme mu ji ze sněhu. Je to sněžný muž? Tak ať má sněžnou ženu. Tak řekl Bob a oba králíci vyšli z hotelu. Vrátný se s nimi loučil, jako kdyby je měl vidět naposled,
a hotelier jim dal k ochraně ohromného Bernardína Brita. Nebojte se, Brit se o vás postará, je to dobrý tahoun, záchranář a v horách se vyzná jako doma. A ještě jim pro něho přidal věnec buřtů. Bob s Bobkem potom postavili přímo u cíle Bobové dráhy místo sněhuláka krásnou, ale nádhernou sněhulačku, sněžnou ženu. A když byli hotoví, vydali se ke sněžným jamám oznámit Yetimu, že pro něho mají nevěstu. Za chviličku byli všichni tři na hřebenech a Bob volal. Yeti, Yeti, jak Yeti, Yeti? A tu se sněžný muž objevil. Zavrčel na Bernardína a ten se honem s Bobem schoval za skálu. Bobek ovšem už nestačil utéct, sněžný muž zadupal a kdeže Bobek byl? Kutálel se v hromadách sněhu a padal s lavinou dolů. A když lavina dopadla, bylo všude jen bílé ticho. Marně Bob dával dlaně k pusaval. Bobku, Bobku! Jen ozvěna mu vracela jeho hlas. Opku, opku, opku! Volal naprosto marně. Jenže se Bobovi ozval krátkým štěknutím Bernardín Brit. Brite, Brite, Britečku, hledej Bobka, prosil Bob. A pes sklonil hlavu, utíkal z kopce, chvilku pobíhal sem, chvilku běžel tam, najednou začal zuřivě hrabat, že sníh od něho létal, jak od sněhové frézy. Pak zmizel v závěji a než by si řekl švec, Baťa, vynořil se s věncem buchtů a za ním se vysoukal Bobek s prázdným ruksáčkem. Depak, Bobe, proti lavině jsou nejlepší buchty v ruksaku, pochvaloval si spokojeně. No a pak už se naše trojice začala znovu schánět po sněžné muži. Ale ten na sebe nenechal dlouho čekat. Kdeže ty dva prckové jsou s tím psem, já jim dám, já jim dám, já je protáhnu po celém údolí, bylo slyšet hrozivou ozvěnu, dám jim, dám, dám. Brit se raději zahrabal strachy do závěje a Bob s Bobkem pelášili, co jim nohy stačily. Podařilo se jim doběhnout až do sportovního areálu. Už se na ně sněžný muž sápal, když mu oba uskočili, každý ovšem na jinou stranu. Yeti mezi nimi prolétl jako blesk, mohutným skokem dopadl přímo do ledového koryta Bobové dráhy a řítil se po hlavě dolů. Řval přitom tak hrozně, že se vršky stromů ohýbaly jako při největší vichřici. A když dole dopadl a chtěl se strašlivě rozlobit, naštvat, roztáhnul pracky, sednul si místo toho údivem na zadek a díval se do očí krásné, sněžné ženě. Mžikují popadnu do náručí a utíkal do Himalájí, do krajiny věčného sněhu, aby mu tady ve Špindlu, teda ve Špindlerově mlíně, z jara neroztála. A jen se s námi nerozloučil, viď, Bobku, řekl Bob. Poděkovat teda moh, řekl Bobek. A v ten den se konala na počest našich hrdinů veliká oslava i s ohňostrojem. Druhý den byly stráně plné lyžařů a sáňkařů a Bob s Bobkem se vozili na Bobu a všichni úctivě zdravili. Dobrý den, pánové. Jejich fotografie vyšly dokonce v místních novinách Hlasy Krkonoš. A když se Bob s Bobkem dost povozili a užili si hor, co myslíte, že udělali? Vrátili se domů do svého klobouku. Bob a Bobek bojují.
Jednoho rána, když Bob a Bobek vyskočili z klobouku, tak se jim do práce moc nechtělo. No jo, no, jak by ne, nesehnali si na ten den jinou práci, než zametat a uklízet chodníky. No jo, ale co naplat, jíst se musí. A tak oba myli, drhli, zametali a pak, aby byl pan domácí úplně spokojený, dlaždičky napastovali, vzali si na nohy kartáče a leštili a leštili a jezdili a jezdili a to se jim líbilo ze všeho nejvíc, protože si přitom připadali jako na zimním stadionu. Podívejte, šéfe, to je nádhera, co? Chlubili se, když přišel pan vedoucí. Ten už je chtěl pochválit, ale sotva řekl, dobře to děláte. Ujeli mu na vyleštěném chodníku nohy. Chvilku s nimi kmital ve vzduchu, plácnul sebou rovnou na zadek. Když to Bob s Bobkem viděli, raději na odměnu ani nečekali. Vzali nohy na ramena a utíkali i z kbelíky, kárkou a koštětem a začali uklízet ve vedlejší ulici před bankou. Když byli v nejlepším, zastavilo auto a z něho vystoupili dva maskovaní muži. Hele, Bobe, bude karneval, jásal Bobek. Ale zkušený Bob se zamyslel a řekl, pane Bobku, karneval v bance, to by byla loupost, tohle budou lupiči. A Bob měl pravdu. Byli to dva výtečníci, tuláci toulaví a nenechaví, Lojza s Frantou, kteří viděli večer v televizi detektivku a teď se rozhodli podle receptu vykrát z banku. Co budeme dělat? Polekal se Bobek. Co bychom dělali? Pastuj a nekoukej. A když dopastovali, zase si připnuli na nohy kartáče a udělali před bankou pořádné kluziště. Dali před dveře kbelíky a čekali. Dveře banky se otevřely a Lojza s Frantou ustupovali pospátku s pistolemi v ruce. A jak ustupovali na chodník, vyletěly jim nohy do vzduchu a chviličku to vypadalo, jako když začínají tančit kozáčka a pak najednou prásk, udělali na dlažbě kotrmelec a zapadli až po uši do kbelíku. A už u nich stál Bob s Bobkem. Ruce vzhůru! Ruce vzhůru! Tedy myslíme směrem nahoru! Volali oba dva. Dejte ruce nahoru, nebo střelíme! A dloubli lupiče násadou od košťat dozad. Tak tu lupiči stáli s kbelíky na hlavách a s rukama nad hlavou, dokud nepřijela policie. Bob s Bobkem dostali odměnu nejenom za vyleštěný chodník, ale i za dopadení nebezpečných lupičů. No, to víte, že byli rádi, jenomže nevěděli, že se s Lojzou a Frantou ještě setkají. Ti totiž místo toho, aby se ve vězení polepšili, jak se to často stává, tak po celou dobu nemysleli na nic jiného než na to, jak až budeme na svobodě, tak jak s těma dvouma králíkama zatočíme. A tak jednoho rána, když bylo úplně stejné ráno jako včera a předevčírem, se zase Bobkovi z vyhřátého klobouku nechtělo. Bob už dávno po snídani a z dlouhé chvíle si začal hrát s talířem. Hodil ho do vzduchu, chytil. Pak hodil druhý talíř a začal si pohazovat s oběma. Vida, jaký jsem žonglér! Pochvaloval si sám sebe a cvičil neúnavně dál. A když se Bobek prospal a vysoukal se z klobouku, tak se nestačil divit. Vzduchem létalo všechno nádobí, co měli doma. Talíře, hrníčky, kastroly, pokličky, hrnce, všechno bylo v luftu. To všechno Bob chytal neúnavně, neúnavně vyhazoval z hůru. Podívej, co umím, chlubil se. Až se to naučíš i ty, tak Bobku, Bobečku, budeme vystupovat ve variete. Ale pro jistotu učil Bobka žonglovat z míčky, abychom měli z čeho jíst, než si vyděláme na jídlo. Než přišlo poledne, mohli se vydat se svým nádobíčkem do města. Ani si nevšimli, že mezi diváky byly dvě známé tváře, Lojza a Franta. Hele, hej se, to jsou ty dva králíci. A Franta dodal, tak teď z nich nepustíme oči. To tě teda ujišťuju, že teď nám neujdou. Bob a Bobek ukončili produkci,
vybrali vstupné a vydali se na náměstí. Tam bude ještě víc lidí, uvidíš, řekl Bob. Podívej, Bobe, támhle těm dvěma se naše vystoupení tak líbilo, že jdou za námi, aby nás viděli ještě jednou. To je co? To je úspěch, to je nádhera, radoval se Bobek. Bob se otočil, ale zbledl. Bobku, to jsou ty dva lupiči z banky, kamaráde. Musíme zmizet. A taky ano. Ačkoliv byli králíci, vzali raději do zaječích. Za rohem se schovali pod zaparkované auto. Ale to už u auta stál Lojza s Frantou a oba se rozlíželi po okolí. Nemůžou být daleko. Vemem si auto a za chviličku je doženeme, řekl Lojza. Franta udělal cvak, cvak a auto bylo otevřené. Lupiči nasedli a odjeli. Bob a Bobek tančili a strouhali odjíždějícím lumpům mrkvičku. Tu, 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 tu. Kam pak jedou? Tu, tu, tu. Ovšem předčasně. Oba zapomněli, že auto má zpětné zrcátko a že je lupiči uvidí. A taky, že ano. Lojza je uviděl, zařadil zpátečku a auto se vracelo ke králíkům. Ti sotva stačili uskočit za roh, kde bylo všelijaké rampádí. Kromě bedena hrnců tu byly i staré roury od kamen. Do nich se vejdem, řekl Bob a hup, a už byli oba dva schovaní a snažili se nepozorovaně zmizet. Lojza s Frantou se bezmocně rozlíželi, když v tom vidí, jak dvě roury od kamen pochodují po chodníku. Hned samozřejmě poznali, kdo se v nich skrývá. A protože schovaní králíci viděli jen pod sebe, stačilo oběma lupičům, aby se opatrně přiblížili, nastavili pytel před králíky a šup, a chudánci si do něj sami vlezli. Oba zloději vzali pytel na záda, nohy na ramena, skočili do ukradeného auta a za chvíli byli i s kořistí ve své horské chatrči. Tam si pěkně sedli, Boba s Bobkem zavřeli do klece a řekli si, že si je ale moc hezky vykrmí. A krmili je pořádně. Bob s Bobkem museli každý den vystrčit z klece packy, aby lupiči zjistili, jak přibývají. Jako jeníček s Mařenkou, znáte tu pohádku v perníkový chaloupce. Tak teda, kamaráde, ti řeknu, to bude pečínka, řekl jednoho dne Lojza Frantovi. No podívej, podívej se na ně, to nemusím ani převažovat, jak jsou vypasený. Jé, minkote, ty by strhli i decimálku. Bob s Bobkem byli kulaťoučcí, jak dvě buchtičky. Já bych měl takový nápad. Jednoho si uděláme na smetaně a druhého na česneku, navrhoval Franta. Prosím, na česneku ne, na česneku ne, a česnek nerad, žadonil Bob. Neboj, neboj, ty budeš na smetaně, utěšoval Boba Franta a brousil si velikánskou kudlu, zatímco Lojza začal topit v kamnech. A pak si oba spokojeně sedli a Franta řekl, já teda nejsem zas tak moc vzdělaný, ale než se pustíme do práce, se snad trošku napijeme, ne? To je nápad, řekl Lojza a vytáhl ze špajzu basu kradeného piva. Prosím, můžeme mít ještě před popravou poslední přání? Zeptal se Bob, který při pohledu na lahve dostal nápad. Co myslíš, Lojzo, můžou mít poslední přání? Zamyslel se Franta. Proč by je mohli? Podle toho teda samozřejmě jaký? Dodal nedůvěřivý Lojza. Prosím, my bychom si chtěli ještě před popravou trošku zažonglovat, řekl Bob. Jo, zažonglovat, ale čím? Zeptal se Lojza. Třeba s těmi lahvemi od piva, navrhl Bobek. No to by šlo, aspoň se před obědem trošku pobavíme, souhlasili oba lupiči. A jak vám jedna láhev ovšem spadne na zem, tak je s vámi konec, dodali ještě.
Pak pustili králíky z klece, dali jim dvě lahve a králíci žonglovali jako o život. S dvouma flaškama to nic není. To není žádný kumšt, namítnul za chvilku Franta. No tak tím to stížíme. Tak se ještě napijeme, ať to zkusej ze čtyřma, navrhnul Lojza. Bob jenom vykřikl. Holá, hop! A házeli se čtyřmi, jako by se nic nestalo. Sakramente těm to jde, pochvaloval si Franta. A vypijeme ještě dvě a uvidíme, jestli to zkazí. A protože byli oba dva zvědaví, co králíci dokážou, tak jim přidávali láhev za láhví, až najednou upadli úplně opilí pod stůl. A pak už se jenom ozvalo jejich nádherné chrápání. Bob s Bobkem nechali žonglování a utíkali, co jim nožky stačily. Zastavili se až u svého klobouku, ale co se nestalo? Kamaráde, my jsme tak stloustli, že se do klobouku vůbec nevejdeme, postěžoval si Bob. Jsme poněkud obézní, souhlasil Bobek a dodal. Nic na plat, musíme něco schodit. A tak si dali packy na prsa a obíhali klobouk tak dlouho, dokud nebyli štíhlí jako předtím. No a potom udělali hup do klobouku a jak byli unavení z toho cvičení, spali dřív, než dopadli dolů. Ale ráno při snídani Bob mudroval. Bobku, přece se celý život nebudeme skovávat před takovými lumpy. My si opatříme posilovač a pak je přepereme. A od té chvíle každé ráno i večer začali trénovat. Netrvalo dlouho a natahovali ocelové pružiny posilovače tak lehonce, jako by hráli na tahací harmoniku. Podívej, jaký jsme svalnaci, radoval se Bobek. Jsme, Bobku, ale chybí nám technika. Co nám ta síla bude platná? My musíme do učení. A oba se šli zapsat do školy sportu. Když přišli před budovu, najednou se rozletěly dveře a z nich vlítnul pán a rozplásnul se před nimi na chodníku. Mezi dveřmi se objevil učitel v boxerských rukavicích. Zase jste se špatně kryl, člověče, peskoval pána. Vy musíte, podívejte se. Proti mé pravačce, z vašeho pohledu levá. Mám to taky vysvětlovat. Nadzvedněte hlavu. Proti mé pravačce je vaše leva... Prostě vy si musíte krýt čelist, rozumíte, jinak je zle. A co vy dva? Zeptal se učitel králíku. Bob se chce učit boxovat, řekl Bobek. Pro jistotu se rychle za Boba schoval a tiše mu pošeptal. Nic se neboj, já tě budu sbírat. A tak šel Bob do učení. Bobek seděl s ručníkem před dveřmi a vždycky, když Bob vyletěl ze dveří, tak jej ovíval, dokud se zase chudák nepostavil na nohy. Až pak se ozvala rána a na ulici vyletěl místo Boba učitel boxu a ve dveřích poskakoval s packama ve střehu Bob. No, už ti to jde, řekl učitel, když si nasadil čelist na své místo. V životě jsem neviděl, že můžou být pravý zuby vlevo a levý zuby vpravo. Jak se ti to povedlo? Ty máš pravačku jak kladivo a levačku jak blesk, pochválil Boba. A co ty? Zeptal se Bobka. Bobek na učitele nedosáhl, ani když si sedl Bobovi na ramena. No, tak ty seš na boxování moc malej. Ty seš malinkatej, tebe naučím karate, panečku. A to bylo něco pro Bobka. Podívej, co umím, pochlubil se Bobovi, když se karate naučil. Rozmáchnul se, strašlivě zařval a daní přerazil cihlu a prkno. Tak, a teď můžeme na ty lumpy, těšil se Bob a spokojeně si mnul ruce. No a nemuseli na tu chvíli čekat dlouho. Když Lojza s Frantou spatřili králíky, radostně zvolali. No a máme je. A tamhle jsou. A vydali se za nima.
Bob s Bobkem se ohlédli a zmizeli za ohradou. A tady si to s nima rozdáme, řekl Bob. Za chviličku bylo slyšet rány, hekání a pak se ozvalo pověstné Bobkovo. Za ohradou šla po chodníku malá holčička s tatínkem. Když viděla Lojzu s Frantou, jak se občas vznesou nad ohradu, zatáhla tatínka za rukáv a říkala, tati, tamhle ti pánové umějí létat. Ale depák, řekl tatínek, podívej, už přistáli. A bylo to přistání velice tvrdé. Když vyšli Bob s Bobkem zpátky na ulici, stačilo, aby jen trošičku zadupali a Lojza s Frantou nestačili utíkat. Tak, a máme od nich pokoj, řekl Bob a oběma králíkům se zvlnili svaly na rukou. Teď už mohli běhat po světě a spát ve svém kloboučku naprosto bez obav.